Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu podcastu Zpráva, tentokrát s naším hostem profesorem Václavem Bělohradským, Dobrý den. profesorem politické sociologie, který v současné době působí jako externí spolupracovník katedry politologie a sociologie, působí u nás v řadě různých předmětů a zároveň má svůj vlastní kurz. S Václavem Bělohradským si budeme dneska povídat o celé řadě. Zajímavých témat. Budeme si povídat o průsečících mezi sociologií, politologií, právem. Budeme se bavit o otázkách životního prostředí a radikální proměny společnosti. Tak, pane profesore, já vás tady teda dneska vítám a na úvod bych pro vás měl takovou úvodní otázku. U nás na katedře vyučujete několik předmětů v takovém tom balíčku sociologie. A co jsou ta témata, která jsou pro vás důležitá, a proč si myslíte, že je důležité, aby studenti právnické fakulty studovali politologii? Politologii nevím, ale sociologii. Já jsem velmi ovlivněn italskou tradicí, kterou začal budovat pojmově Konstantino Mortáty, filozof práva, který zavedl pojem materiální ústava ve velmi radikálním smyslu. Uh -huh kdy ta materiální ústava je historický blok sil, které umožňují její přechod z formálního do materiálního. A třeba představme si, že v Itálii po určitou dobu spousta lidí byla zkompromitována s fašismem, což tu interpretaci ústavy vlastně ovlivňovalo. A toto mě prostě vlastně velmi ovlivnilo. Takže bych řekl, když domyslíme dokonce ideu materiální ústavy, její historické situovanosti do sociálních vztahů, do cílů různých společenství, do, boj, do bojů o, o různé zájmy a do historicky sformované nerovnosti ve společnosti, tak vlastně tématem sociologie práva je materialita ústavy. Um, proč by proč se domníváte, že by studenti měli znát, co je důležité na tom vztahu mezi právem a sociologií? Tak já jsem si vypsal jeden citát z Deňka Kína, který napsal: "Význam normy je dán použitím, nikoli samotným textem. Souci nikdy nerozhodují na základě standardů, které libovolně nalezají v etrických výšinách. Naopak jsou omezeni ustáleným významem právních pojmů, činností svých předchůdců i vlastní předchozí rozhodovací praxí. Vědomí možnosti zásahu instanční a v neposledních řadě i negativní i možnosti, že společnost bude negativně reagovat na jejich rozhodnutí. Tak když jenom tento citát vezmeme vážně, tak všechny témata sociologie, nebo, nebo ten, ten citát jasně zdůvodňuje, proč je třeba studovat sociologie, protože každá každá normativita patří do nějakého sociálního kontextu. To, že společnost bude negativně reagovat na to, že já třeba vynesu nějaký rozsudek ve prospěch Róma, nějaké situace, až když celá společnost většinou je rasisticky třeba myslí opačně. A že to může mít na toho soudce vliv, tak jako třeba už dávno bylo poučanské občanské válce a neexistovali otroci, ale existovali otroci e, ve způsobu, kterým se aplikovalo právo, jak víme z mnoha filmů, že vlastně otroci jsou svobodní, ale víme, jak daleko k té svobodě měli a ještě v 60. letech Rosa Parks musela odmítnout Birochovi místo v autobuse, aby se realizovala materiálně ta ústava, která říkala tedy, že všichni lidé se narodili svobodní a, a stejní a tak dále. A, a když to Jefferson napsal, tu deklaraci, tak se otevřeli dveře a otroci přinesli obět. Protože to tenkrát nevnímal nikdo, jako něco se v rozporu s tou ústavou. Takže ano, ke každé normě je třeba přistupovat sociologicky. Je to dočasná, omezená platnost nějaké, nějakého pravidla. Velké téma, vaše celoživotní téma, je vztah legitimity a legality. To myslím, že je taky jako důležité, důležité zmínit. A je vlastně jako, myslím, signifikantní to, že vy se tomu tématu věnujete už od 60. let. A zajímalo by mě, jak se změnil svět, jak se změnil váš postoj k tomu napětí mezi těmito dvěma termíny a jak se změnil význam toho zkoumání vztahu mezi legitimitou a legalitou od těch 60. let do dneška. Tak to je velmi významná otázka pro lidi mé generace. V 60. letech byl ještě na dohled 24. březen roku 33, kdy Hitler legitimně nastolil diktaturu a ta diktatura to byla vlastně legalita. To byl ten nárok na preventivní poslušnost, protože parlament obrovskou většinou mu dal diktátorské, diktátorskou moc. Takže tento otřesný zážitek v dějinách demokracie vlastně byl ještě na dohled. V samotných 60. letech ovšem se ten problém legitimnosti a legality kladl trochu jinak. Vžijeme se do situace nějakého opravdu odaného komunisty, který obětavě bojoval i za nacismu, bojoval za ideály komunismu. Ty, ten systém zvítězil u nás, řekněme po roce 48, a on považoval to vítězství dělnické třídy, teď mluvím, jakoby mluvil on, za legitimní. Byla to legitimní mocenská mocenská situace. E, legalita. To bylo něco, co bylo napsáno v té ústavě a tak dále, a co si ještě nemůžeme dovolit. Protože třídní nepřítel by okamžitě využil svý práva legální a smetr by naši moc. Takže není čas na legalitu. Zatím jsme legitimní vláci e, v nějakém státě. A... To, co já jsem prožíval jako šedesátá ta jejich podstata, byl, bylo komunistické úsilí o reformu. Já jsem nepatřil nikdy ke komunistickým nikdy jsem neměl, nebyl jsem nikdy ani komunista, ani marxista, ale ta, to jejich úsilí o reformu komunismu se mýmal jako velmi významnou, významný aspekt té doby. A v čem spočívala ta, ta, ta reforma, ten reformismus? Spočíval v tom, že Dosáhli jsme tedy sociální rovnosti, realizovali jsme nějaký režim a nové soukromovlastnické vztahy a vlastnické vztahy a nyní si můžeme dovolit tu legalitu. To znamená, to, co je napsáno v té ústavě, to teď bude skutečně platit. A protože přišla doba, kdy už nikdo nemůže zvrátit to legitimní vítězství tý vlastně týdenní třídy. A v roce 67 na sjezdu spisovatelů v tom samém čtvrtém sjezdu, tak tam Ludvík Vaculík tuto věc formuluje naprosto klasicky. Každý student práva by měl přečíst jeho projev na, na čtvrtém spisovatelů, kde on říká eh, poslední mocnář komunistické strany někde v krajské, na krajské úrovni může zrušit naše ústavní práva, kde řekne pozor, je to nebezpečný člověk, pro něj neplatí legalit. A toto musíme konečně překonat. No. A takže naše vítězství, řekl, z jeho hlediska bude nejen sociální, ale bude taky vítězství právní. V no a o toto se komunisti snažili. Z jistého hlediska to byl pro mě velký generační zážitek, jakkoliv já jsem se díval z povzdálí, protože jsem nebyl členem komunistické strany, ani jsem neaspiroval. Na to jsem do toho příliš plést. Ale vnímal jsem to jako významný aspekt doby. No a ten vztah mezi těmi 60. lety a tou současností, jaký je dneska, jaká je dneska náplň toho napětí mezi legitimitou a legalitou? Je to stále velké téma? Má to téma jiný obsah, stejný obsah? Tak připojíme si na chvíli, že skončil bipolární svět. Teď zrovna začíná nový, buchví, co to bude za nové uspořádání světového řádu, nemám představu, ale po konci bipolárního světa se změnila zásadním způsobem jak si vnímání, vnímání legitima, rozdílu mezi legitimní a legitimní. si, jak to bylo. A připomenu to, může vám to připadat divný, ale připomenu to na dialogu s církví. Církev je významný pól Evropy a s ní se vede dialog. A ten první dialog, druhý vatikánský koncil, že, kdy přijmeme historičnost, kdy už vlastně ta církev nevyžaduje věčnost, my mluvíme v jménem věčnosti, přijme pokorně tu eh, historickou situaci lidí, my tomu písmu rozumíme tak, jak můžeme, není velký rozdíl, k se obrátí čelem k tý, a vzniká komunita historická. A toto to se vědomí historičnosti, to, bylo to vlastně vyznačovalo tu epochu, i existencialismus patří vlastně jakási radikální historičnost lidských rozhodnutí. Nikdo už se nemůže odvolat na věčnost, ať už je to teda katolík, anebo komunista, anebo řekněme, někdo jako občanský aktivista, kterým byl Jean-Paul Tak to je první velký kontext té, té legitimnosti. Co to je? Jak patří vlastně, je legitimnost vždycky nějaké odvolání na věčnost, anebo můžeme mít legitimní legalitu i v té historické relativnosti, která je nám souzena. Druhý pak byl papež Jan Pavel II., který položil tu otázku, co je legitimní v tom bipolárním světě. Co ještě smíme, co už, je, co už je, hřích a co už je zločin dokonce co musíme přijmout a smířit se s tím, aby jsme zabránili válce. Že Ale jsou věci, které se vzát nemůžeme. Takže na pozadí toho bipolárního světa, složení to formál klasicky, co je to legitimnost. Tak Jistě nebylo legitimní způsob, kterým Spojené státy převrátili českou demokracii v roce 73. Jistě nebylo legitimní válka ve Větnamu, celá řada věcí, ale v tom bipolárním světě spousta mých kolegů třeba jakkoliv považovala tu český převrat za, za hrozně krutej a znávala, že v rámci té války ostatně eurokomunismus vzniká, takže komunisté přijali to, že Nelze nastolit komunismus bez spolupráce s jinými stranami, no, protože by to vedlo k takové nerovnováze ve světě. Tak to byla otázka, co je to ještě legitimní v vypláně světě. No, pak přichází papež Ratzinger a nastoluje jiný kontext. Jaký je vztah mezi osvícenstvím a křesťanstvím? Co máme společného? Veřejný prostor je zásadně vyčerpán, oslaben, polarizován, plný rozporu. A abychom obnovili vlastně ten smysl veřejné, veřejného prostoru, musíme se spojit s so osvícenci. Takže ona na to říká, křesťanství je vlastně taky úcta k rozumu, že náš Bůh není transcendentní vůči rozumu, řekl v Regensburgu. A teď se klade ta otázka legitimnosti okamžiku, kdy veřejný prostor se hroutí, no, kdy jeho, řekněme, kdy ta vláda argumentující obce, která charakterizovala veřejný prostor na západě, tak se hroutí a postmoderní, se tomu říkalo, postmoderní atmosféra. Habermas bojuje proti té postmoderní, postmodernímu znevážení veřejného prostoru. No a ten papež Ratzinger jak si tady zúrazní, ano, my křesťané usilujeme o jakousi pravdu, vy posvícenci o jinou, ale obou nám jde o něco vážného. Musíme, ten veřejný prostor pro nás není jenom show business, není to, je to pro nás něco vážného, musíme se spojit v tom. No a pak přichází papež Vantišek a s ním přichází téma antropocénu. Jsme zodpovědní za tuto planetu, člověk je, no, člověk je ničitel planety, je to současné. Takže na tomto příkladu, jako já nejsem katolíka, tak na tomto příkladu dialogu s církví jsem chtěl ukázat ty čtyři velký kontexty, kterým ta otázka legitimnosti se klade. No, historičnost, to znamená relativnost všech hodnot, bipolární svět, v něm se můžete stát vrahem, ani nevíte jak, stačí jen sloužit v jedný z těch dvou Za třetí vztah rozumu a co je to vlastně tradice rozumu jaký je vztah mezi veřejným, rozum, mezi veřejným prostorem a rozumem. No a za čtvrté antropocent, ta nová zodpovědnost, fratelli tutti, že všichni jsme bratří, to si, jeho první encyklika, je ta zodpovědnost za stvoření. Tak takhle nějak se kladla ta otázka. A knihu, na kterou nepřímo narážíte, moje eschatologie neosobnosti, která vyšla v 79. roce, jako článek a pak jako kniha, tak ta patří ještě do toho bipolárního světa. To jak, jak definovat legitimnost, aniž by vás, jak říká Jan Verich, na jedné straně či druhé této nemocné planety považovali za toho, co přichází z druhé strany. Ale <laughs> to je věta, aniž by vás na obou polokoulích této nemocné planety, aby nějak považovali za toho, co přichází z té druhé strany, nalíst něco, co překonává tu to jen ten rozpor toho bipolárního světa. Tak toto je asi kontext, nebo toto je historický, historické připomenutí kontextu, v kterém já jsem tu otázku legitimnosti rozjel. Zároveň jste taky naznačil svůj nějaký vývoj, jako osobnostní, intelektuální, akademický vývoj, který jste od těch 60. let prodělal kladl jste si po cestě řadu otázek a od eschatologie osobnosti už uplynulo pár desetiletí. 42, 42 let. 42 let. A dneska tady máme teda novou knihu, která vám nedávno vyšla, já ji ukážu takhle do kamery. Jmenuje se Čas plétokracie. Ta kniha je taková... Můžu dodat, že důležitější je ten podtitul. Tak prosím. Když části jsou větší než celky, asi je to výduch z Ta kniha je takovou jako vyčerpávající formou, mapuje celou řadu fenoménů, které se v poslední době objevují. Zároveň v té knize najdeme určitou reflexi autora, kdy se díváte vlastně zpátky na tu svoji práci a zároveň se z toho retrospektivního pohledu snažíte najít nějakou cestu ven, nějakou cestu do budoucna, pojmenovat ty současné jevy. Nejenom v této knize, ale v řadě vašich textů se často zabýváte tím tématem velkých katechismů a jejich rozpadu což mě přijde, že pro vás je, je, důležité téma. V té knize identifikujete jako hlavní příčinu rozpadu těch velkých katechismů, zejména teda digitální proměnu světa nebo nějakou digitalizaci a zároveň s tím spojenou komunikační hojnost. A pro nás jako e, pro právníky je zajímavá otázka následující, si myslím aspoň já. E, právní řád se svojí podstaty je výsledkem působení názorových většin. Ne, to právo vzniká jako nějaký koncenzus té většiny. A pokud se nám rozpadají katechizmy a rozpadají se názorové většiny, jak, jakou roli vlastně dneska hraje právo? Je právo právě jedním z těch nástrojů, jak zachovat toho ducha argumentace, o které jste hovořil v souvislosti s třeba s Habermásem, s tím veřejným prostorem? A nebo právo představuje už jenom jakýsi relikt těch velkých katechismů a postupně bude vyřazován z veřejného prostoru, a bude nahrazen nějakým novým nástrojem nebo novou formou? Vraťme se na chvíli k tomu, co katechismus, který by mohlo zmást. Já tím slovem označuju to materiální, abych tak řekl, ústavní, nebo tu, tu materialitu ústavy ve společnosti. Tak například existuje liberální katechismus, ale tím mám na mysli to, že ve škole se učíme, kdo to byl Lok, ok, na gymnáziu se učíme, kdo to byl Hoax, co to je absolutní stát, svoboda vědomí a svědomí a jak se to, co znamená názor, to se učíme ve škole a ty katechismy jsou konzervativně, konzervativní, liberální, socialistický, komunistický býval a tak dále. Takže ty katechismy, to je, se je to zakořenění názorových tradic ve společnosti. A s tím zakořeněním myslím třeba i školu. Hm? Ve škole byly ty různé kluby, kde se lidé, různí kulturní kroužky, které jsou do dneška, lidé se scházejí a o něčem debatují. Univerzita patří samozřejmě k těm katechismům a tak dále rozvíjí se, Peroutka tomu říkal, struktury, že každá intelektuální tradice má své struktury, nakladatelství, určitý typ nakladatelství a tak dále. Ta, medie, ten, ta transformace pomalé veřejné sféry, kde privilegovaná argumentující obec, profesoři, novináři, spisovatele a celá ta struktura školně mediální, udržovala nějakou tradici, tak ty, ty katechizmy v té mediasféře nemohou zakořenit. No. Oni se rozpadli. Oni se rozpadly a vezmeme si třeba takové hnutí Ano, tak ono je v nějakém slova smyslu liberální, v nějakém je snad socialistické, v nějakém jiném smyslu je konzervativní, v něčem je snad nacionalistické. Ale jistě to není e, něco, co poznáme pomocí těch katechismů, není to koherentní politické hnutí, je už do základy ideový bychom mohli nějak popsat, což všem platí o všech ostatních stranách. Dneska nám vládne ODS, která se hlásí v Slavávla, což je překvapivé. A je to. Takže v té, v té, rychlé mediasféře se ty katechizmy rozpadly. A já tomu říkám postkatechistické většiny. Jsou to, vynořují se většiny, i třeba ta Macronova ve Francii, o které nemůžete říct, že ji poznáváte podle toho, že jste vzdělán v jednom z těch katechismů. Oni se vynožují, ale jsou všem nestabilní a zase rychle zanikají. A je to situace, kterou ikonicky třeba zobrazí. Tak vítězství Trumpa, řekněme, možná už ne, dneska nejmocnější, ale jistě jeden z nejmocnějších států na světě. Vynoří se od ta tato postava, s kterou se významná část národa nechce identifikovat. Takže vzpomínáte si, nejsi můj prezident, něco nám to připomíná, nejsi můj prezident, nestačí říci ne, jo, je třeba bojovat. Ale přesto nějakou většinu za sebou měl. To je nová situace, kterou já připisuju tedy mediasféře. Ta rychlá mediasféra, neumožňuje, aby argumentující obec si udržela svou autoritu a svou privilegovanou pozici ve veřejném prostoru. A tak se to všechno mění v jakési slepence. A bohužel nejhorší na tom je, že i sám pojem názor, názor je dneska trošku vyprázněné slovo, ale je to ze, jedno ze zakládajících slov evropské tradice. Doxa, opinio. No. To, že ve veřejném prostoru každý může mít názor, hájit ho. Ale nikdo ho nemůže okupovat tím názorem a předepsat to jako normu, no? jak to Josef II kdysi klasicky formoval. E, je, e, je to tak ještě? Vůbec Existují názory v tomto smyslu e, dialogu? Já už jsem někdy já připomenul, že jednou jsem diskutoval o právech uprchlíků někde a pak jsem dostal smršt rozlobených reakcí. A jedna z těch rozlobených, jak si proč vy se snažíte ovlivnit naše názory. My máme právo na své názory a nenecháme si je nikým zít, nikým zít. A to je zajímavá otázka. Přece názory jsou tu proto, aby mi někdo vzal, aby mi ho někdo pročistil, abych se o něk s někým hádal o ten názor. To je smysl názoru, to není žádný gustus. No? to není de gustibus no des disputandum. Ne, de opinionum est disputandum. To je jejich a, a v té, v té v té, v, té, v té mělčině digitální, jako by se pojem názor už vůbec nemohl uplatnit. Všecko je jakýsi gustus, je to jakási chuť. No? Taková, mně se to líbí, tédlena, mně se to líbí, proto to, proto to mám, ale ty mě do toho nemluv, ačkoliv je to morální povinnost vést o své názory spory s druhými lidmi. Tak co jsem chtěl v tom vyjádřit v tom pojmu katechismu. No? My jsme v postkatechistické většiny. Jsou to ještě názorové většiny? Možná, že ne. No a co to teda znamená pro, pro to právo? Protože jako právo, právní řád je v současné době víc a víc proniká do, do, veřejného prostoru. Sledujeme, že řada třeba politických, ekonomických, hospodářských a jiných nároků se v tom veřejném prostoru přepisuje do jazyka práva, že formuluje se v jazyce, v jazyce práva. Právo se stalo v podstatě významným nástrojem komunikace evropských institucí i národních států, ale ta legitimita toho práva se opírá o nějaký konsenzus ve společnosti. A v okamžiku, kdy ten konsenzus by se rozpadl, tak právo má pořád ještě tu legalitu. Ale je možné teda v současné době ustavit právní systém, který se může opírat o nějakou legitimitu ve smyslu nějakých těch velkých názorových většin, když se teda vynořují jenom nové a nové? Uvědomuji si, že v této Krátké debatě teď mohu říct něco, co může zásadně zmást. A já se domnívám, že epocha legality odešla. A že se musíme vrátit ke epoše formování pojmů. No, že ta obrovská komplexita společnosti, v které žijeme, globalizace, ale technologická, obrovská technologická, dohloubí jdoucí proměna to není jenom digitalizace, to je celý ten vztah k území například, obrovské zrychlení, kterým se Filipo eh, Stále nebo Jan Gerik zabývají, eh, tematizují to téma zrychlení, může, může, norma je pomalá. ale ten svět, nás je strašně rychlý. Vzpomínám si, že jednou, teď, ne, teď nechci, aby, ale při nějaké debatě, vím, že ne. Bedáčová někde řekla, že proces proti... Teď, teď nevím, si má to číslo, ale že to se na 50 tisíc stran, nebo něco takového. Má nějaké obrovské... jednou jsem to slyšel nějaký před nás. Tak 50 tisíc stran je hodně, ale jsou procesy, které mají 100 tisíce stran. Je to ještě... Dá může to někdo přečíst? Tak co znamená připravit se na soudní jednání, kde já pracuji se 100 tisíci má nějakého sporu? Ještě navíc většina těch stránek pak jsou psaný nějakým technickým jazykem, že se týkají třeba nějakého práva, který se uplatňuje z nějakých technologických podmínek, jestli je to nebo není vina zamoření té, či oné studně, jestli je nebo není vina. To je, že připomínám jenom ten strašný spor o tu bečvu. Takže to je komplexní, neustále se měnící společnosti. Je norma něco zastralého okamžiku, kdy se to formuluje. My se musíme naučit jak takový výraz udělat si o něčem pojem. Nevím, jestli se to ještě říká, ale nemáš z toho pojem, nebo udělej si. Já myslím, že ta doba, kterou teda nazýváme postmoderní, v nějakém širším slova smyslu, musíme se vrátit ke schopnosti udělat si o věci pojem. Protože norma nám nebude stačit. Norma je minulost. Norma je založena na zkušenostech, který ta komplexní společnost, ta neustále se mění, si rychle vyvrací. Takže ten, co je to legalita v podstatě? Legalita je nárok na preventivní poslušnost. Je to zákon, tak ty preventivně si poslušní. A ta, kdy můžeme uplatnit tu preventivní poslušnost v době antropocénu, kdy děsivá, děsivé zamoření třeba životního prostředí vyžaduje okamžitou akci, norma to nevyřeší. Norma nestačila vyřešit, třeba jsem prožil 25 let v Janově, nebo to přesně 22, kde spadl most Morandy, jak si možná vzpomínáte. A spadl patně, protože byl spadně udržován. Ale ten problém nemůže vyřešit norma. Co je to údržba? že jo? Složité názory odborníků, expertů, je to, je to rezavé, není, je to, jo, je, je to zanedbání péče, nebo není. Normy jsou málo, musíme si rychle udělat pojem o situaci. A co to znamená vlastně, ta kultura pojmu, to je trošku něco jiného. A řekl bych, že jdeme ke společnosti, kde, směrem ke společnosti vníž. Norma bude málo důležitá, ale udělat si pojem o situaci. A bude to platit třeba i v takových třeba lékaři. No, lékaři se ocitají dneska neustále pod kontrolou veřejnou a spousta procesů v Americe proti lékařům. Ale i tam ten lékař v, těch nových, v té nové technologické situaci si musí udělat pojem o té situaci a ne uplatnit normu. Takže já bych řekl, vyvíjíme se směrem ke společnosti, když bude stále důležitější umět si udělat pojem o situaci a ne aplikovat normu. Velká situace, která nás všechny čeká, je termín, který se začal s narůstající intenzitou propracovávat na přední místa v tom veřejném prostoru. A to je ten termín antropocen, což je i téma, kterým se ve velké míře zabýváte v, té nové knize. My jsme dosud teda mluvili o právu jako součásti nějaké liberální demokracie, o právu jako nějakém nástroji té společnosti, která funguje v nějakém kontextu. Ale když se podíváme na liberální demokracii jako systém hodnotový, procedurální a podobně, s nástupem antropocénu v okamžiku, teda, kdy jsme si řekli, že normy a jako schopnost normovat nebo řešit problémy té společnosti poukazem na tu legalitu, co se teď teda bude dít? Dokáže liberální demokracie s těmi svými existujícími nástroji, které se dají teda popsat různým, různým způsobem? když bude konfrontována s realitou, radikální realitou toho antropocénu, je, je ten současný systém schopen vlastně generovat nějaká řešení, nějaká legitimní řešení? Ne. ne, ne, ne. systémová řešení ne, uh -huh. ale je schopen generovat e, kulturu, v níž e, si, si lidé e, naučí dělat si té situace pojem, když mě odpustíte, to je ten směšný dětinský výraz. Protože to, co přežije, je určitá kultura demokratická. Někteří kolegové používají výraz deliberativní demokracie a tím chtějí naznačit, že důležitější je ta Dobre, stránka co? pojmotvorby nebo názorotvorby, to je slab, pojmotvorba, než vlastně ta normotvorba. Že to je společně důležitější pojmotvorba než normotvorba. A z demokracie tu mám už jenom jakési zbytky, že jo? tak nej, Nej, co nejvíc demokracie demokracii, jsou volby vlastně, že, což je takové PR, PR kampaně na, na sejry nebo na, na okurky, tak, na, na víno, tak současně se dělá propaganda pro určitý politický strany. Nebo osoba. Je to prostě naprosto nedůstojná forma legitimizace dneska, ty volby. to prostě... Ale eh, pořád ještě v té naší demokratické kultuře jsou zdroje pro racionální pojmotvorbu. Škola, naše tady debata, kterou vedeme teď relativně svobodně a e, bez cenzury. E, vždycky moje generace, vždycky jsme někde diskutovali, jsem ty to slyšíš A zkusíš za tím lustrem, obyčejně byl. Někdo z nás poslouchal. Tak v této atmosféře, tady má demokracie jakousi výhodu před ostatními, ostatními civilizacemi, e, které jsou dneska úspěšnější, třeba jako Čína, nebo nebo tak, ale výhoda je v tom, že ta svobodná pojmotvorba je určitá tradice, která nám potom všem zbyla. Ty vznešené legality a systémy a liberální demokracie ve svém celku, to se hodně rozpadlo, je to taková polozbořená budova. Ale to, co je naší nadějí, je, že zůstala pořád ještě ta tvůrčí pojmotvorba ve společnosti jako určitá tradice. K tomu tématu antropocénu, jako takového širokého tématu, se zároveň váže i téma nebo termín antropocentrismus, znamená nějaká jako způsob nahlížení na svět, který se zdá, že by měl být součástí toho naší určité neschopnosti se třeba vypořádávat s některými výzvami toho antropocénu jako nějakého jevu. A v současné době se taky, a vy se toho částečně dotýkáte v té knize, vynořuje to, že naše společnost a náš právní řád je organizován na základě předpokladu, že existuje člověk, jednotlivec, nějaký humanoid, který je nadán nějakými vlastnostmi a zároveň nějakými právy. Ale v rámci přemýšlení o, o antropocénu se zároveň objevuje jakýsi předpoklad, že by se měli zohledňovat při naší analýze světa, přemýšlení o světě, jiné než ty humanoidní entity. To znamená nějaký vztah k přírodě, co to vlastně znamená příroda, vztah ke zvířatům, začínají se objevovat nové entity, které jsou nadány nějakou formou vědomí, jako třeba různé robot, různí roboti nebo různá nějaké umělá inteligence algoritmy. Jak, jak by se měl vlastně začít chápat normativitu v tom právním slova smyslu tváří v tvář tady těmto entitám? Já bych to formuloval takhle. Eh, materiální jádro všech ústav liberálně demokratických je postaveno na mít tu společenské smlouvy. Měli jsme všechna práva, pak jsme dali vladaři, aby se staral o náš mír a o naše... A to ta deklarace nezávislosti člověka, že, a osvobodíme se, a emancipace vlastně je podstatou té společenské smlouvy. Emancipace člověka od všech závislostí. A my musíme teď legitimizovat opačnou tradici. Deklarace závislosti. No? protiemancipační nebo postemancipační společenskou smlouvu, jejíž podstatou je to, že země je něco, k čemu patříme, včetně všech těch bytostí, které jste citoval, včetně čututusen a jaká, plantocen a celá ta, co k těm panitě patří, a nalézt nějakou formu e, závislosti, jejíž deklarace legitimizuje nová materiální jádra nebo postemancipační materiální jádra ústav. No, to je třeba... Ještě k tomu jenom dojme, že antropocen a antropocentrismus jsou opravdu opačné pohody. Tak, antropocentrismus generoval ten antropocent. To znamená to zničení planety přílišným antropocentrizmem. Tady, jsme, tady se díváme, bych to řekl, do propasti. Jak, Castoriadis, kdy si říkal, že skutečná normotvorba je na, na propastí. Na propastí. Všechno bychom to mohli, mohli by se tam naplánovat, že budeme, postavíme nové osvětím. A ta, ta, propast k tomu. Tak řekněme, ten antropocén je taková ta nová propast, pohledem do níž, při pohledu do níž my přemýšlíme nad tím, co je to ústava, co je to právo a tak dále. Um, Tyhle uh, úvahy vedou ještě k takové jedné uh, závěrečné. Um, já jsem, když jsem přemýšlel nad těmi otázkami, tak jsem si říkal, že možná ty uh, nově vznikající právní vztahy by se mohly na nazvat ekolegální, aby se v tom jako teda zdůraznil nějaký ten vztah uh, k tomu ekosystému, ve kterém se nacházíme. Nicméně zdá se mně, že jako jedna z dalších takových určitých překážek a já bych vás chtěl vlastně vyzvat uh, k nějakému jako abyste nám pomohl naznačit ty trajektorie, kudy by se mohly ubírat naše úvahy, když bychom chtěli začít si jinak představovat ten svět a přicházet třeba s nějakými novými formami charakteristiky. Otázka je, je, je taková. Systém liberální demokracie je postaven, stojí velice silně na právech jednotlivců, ochraně práv jednotlivců, na, jako, na, na té schopnosti jednotlivce nějakým způsobem jednat a podobně. Ale mně se zdá, že to, o čem vy hovoříte, to znamená idea závislosti na prostředí, idea propojenosti jednání jednotlivce s nějakým širším kontextem, zase vytváří prostor, ve, kterým, ve kterém práva jednotlivce asi budou muset začít ustupovat nějakým kolektivním formám odpovědnosti, kolektivním formám práv. Máte pocit, že to je něco, co je, jako by mohlo tvořit důležitou součást toho toho jako těch stavebních kamenů, toho nového způsobu normotvorby nebo uvažování o společnosti jako celku? Christian Leš v novém vydání té knihy Kultura narcisismu vlastně řekne, že technologie je kolektivní vzpoura proti human condition. A do jisté míry ta společenská smlouva, to je jakýsi projekt kolektivní vzpoury proti závislosti. Na tradici, a víme, že jsme na tradicích víc závislí, než si myslíme, podstatou naší identity je vždycky předsudek. Usudek přijde až potom. Nebo je to spoura proti, řekněme, časoprostorové situovanosti. Rychle se musíte umět pohybovat po planetě. A je to sloboda se pohybovat, ta dálnice. Jenomže ta dálnice, to je právě ten problém. To je ta obruč, která tu planetu dusí. A tak dále, to ano, je to, ale spíš než kolektivní, bych řekl, musíme se vrátit na tuto zemi. Bruno Latour tak nazval tu knížku Aterír si Latour. Musíme, ta, ta, to období, někdy se taky říká kapitalocén, aby se vyhli tomu slovu antropocén, že vlastně ten kapitál v Marxově smyslu, kapitál jako entita, tak vlastně Jakoby anuloval přírodu, udělal z ní jenom zdroj, zdroje. A my se musíme vrátit k tomu, že kapitál je část větší než celek. A tady musíme vlastně se vrátit k tomu celku, kterým je ten, ten život na zemi, to bios, ten náš domov. A tyto kategorie se musí vrátit do právního myšlení. Je to jakási nová forma toho, co se nazývá živé právo. A to Erlich se jmenuje, ne? Ten profesor. Jak se jmenuje to město na Ukrajině, kde on učil? Brod, neučil Brody? Nebylo co tam někde? E, ta, ta otázka živého práva e, v nějakým hlubším a radikálním smyslu to je třeba vrátit do hry. Tak, pane profesore, já vám velice děkuji, že jste přijal pozvání do podcastu Zpráva a divákům bych chtěl poděkovat za pozornost a e, to je od nás všechno. Takže děkuji za pozornost a těšíme se na setkání. Zase někdy příště. Naschledanou.